Večerní adventní trhy na výstavišti byly slavnostně zahájeny první adventní neděli jen chvíli poté, co byl rozsvícen vánoční strom na Staroměstském náměstí. Stánky a atrakce v parku první den doslova zavalily davy lidí. Trhy budou otevřeny každý den od 16 do 20 hodin, a to až do konce letošního roku. Ten koncept zůstává stejný, protože to nejde vymyslet úplně jinak. Nicméně drobné změny tam vždycky jsou, to znamená, že je tam třeba víc stánků, nebo je tam víc stánků s občerstvením, přibyly tam třeba zvonička, takovýhle věci. Každý rok tam vždycky je něco nového. Letošní novinka je, že tam je velký stán z důvodu toho, kdyby byla nepřízeň. Velká nepřízeň počasí, jak se tam dá schovat. Myslím si, že se tam vejde až stovka lidí. Na ploše vánočních trhů jsou stánky, kde je možné zakoupit občerstvení, ale i drobné dárkové předměty s vánoční tématikou. Na každé odpoledne je na pódiu připraveno hudební vystoupení. Děti pak osloví především zážitkové atrakce. Chodím tam ráda a chodím tam často. Tam právě se potkáváme s těmi známými, přáteli, podíváme se i na program, dáme si svařené vínečko a je to takový čas sklidnění, kdy rozjímáme a prostě chvilku člověk vypne a dívá se a kochá. Vánoční trhy byly v loňském roce na poslední chvíli vládním nařízením zakázány. Mladá Boleslav si je v lednu vynahradila takzvanými novoročními trhy. Obrovská návštěvnost během letošního slavnostního zahájení svědčí o tom, že se tato akce v mladoboleslavském kulturním kalendáři úspěšně zabydlela. Bohumil Horáček, první Boleslavská.